Run it back. Takže čus lidi. To ti bylo govno, co? Jo, kámo. Ok, takže čus lidi, tady Polena je tady se mnou zase... No, darer, vole. Ty máš, že jsi kreten, že si nepamatuješ moje jméno. Ne, ale já myslím, že to řekneš ty do píči. Tak to seš piča. Ok, takže čus lidi, tady Polena je tady se mnou zase darer. Čus. Dneska jsme si pro vás připravili další video, který je tak nějak Train Up to Love Challenge, je to prostě další nějaká... bullshit. Je to bullshit kompilace nějakých failů, prostě se na to koukneme, se na to kouknete s náma a kdo se zasměje, dostane slaperino. Prostě pořádnou facandu. A hodíte ještě slow motionu nakonec. Jo, super. Ok, takže jde na to, 3, 2, 1, čus. Skating fails. To by se říká být piča. Jak to rozdělal znova, ne? Zátek. Kamá, tak to jsou kokoti, že jo? To jsou dementi, no. Takhle to vypadá, když seš piča. Ajej, ne. Jsem čekal. Au. To je špatně nahraný. To je debil. Tohle blbě ropa. Lachtan. A kurva. Co? Co to je? Ice bucket, bro. Jo, ice bucket. Tvoje, třikrát za sebou. Chudák kočka. Když jsi moc tlustej na posilování. Takový safe. Kámo. Jau. Tak tohle je starý. To je starý. Ale... je. Ne, to nechci. Ne. Debil. Další debil. Cože? Zasadil mrkev. Diglett. Ty vole,
To nešlo, jej. Počkej, vrať to. Počkej, ne, kámo, ne. Proč ne? Ty vlastně se bude pak tak blbě stříhat, kámo. Když to budeš přeskakovat zpátky. To je jedno. Slapený, no. Kámo, s tím to bolet nebude, ale... To je jedno. Chci vlít. Teď nečím sůle. Nedám velkou, nebo jen přijdeš domů s takhle obtisklou rukou. To je dobře. Musíš ale hezký úsměv a přímo do kamery. Můžu s rozběhem. Nebu. Ne, kámo, já ti nechci schodit ještě mobil, jo, aby si neudělal otočku, ne? Mobil je tady jenom kvůli tomu nahrávání zvuku. Jo. Teď už ho můžu dát, co? Jo. Kámo, jsi ready? Nabít na 220 V. Doufám, že jak tu facku dáš, jako takhle nebo takhle? Prostě takhle. Ne, tak je to nabít do té strany, jakože to by bylo taky zajímavý. Jo? Ale by bylo, tady to spíš bude bolet. Ne, to by se ti sveslo, že bys šel hlavu do strany, ne? Že by tě to vzalo celou hlavu. Jakože takhle, jo? Jakože takhle po straně. Au, to ne, jsou tam. Tak takhle. No, jasně. To by byl dobrý thumbnail. Máme thumbnail. Ok, já mám ti dát zlevý nebo zpravý. A levou nebo pravou. It's your choice. Chceš levák, víš? Jo. Tak pravou. Najzle. Počkej, to ti máme pravou takhle od sebe nebo takhle? No tak asi takhle. Hej, kámo, ale ode mě by to nemusel být špatný. Záměr to bude zajímavý. Že jo? A nedávej. Hej, kámo, koukám, že delší, delší než to video bude ten rozhovor, jak tu facku chceš. Where is the fucking content of this video? Mám to dělat, až to nebudeš čekat? Ne. Teď to uděl. Tak jo. To bylo slabý. Já to cítil, jen tak. Kámo, to je k hovnu. Proč? Ty jsi měl udělat takový to... Víš jak? Jo, jasně. Pro efekt. Já jsem ti tady skočil do postele, víš? Kámo... No, vole. Můžeš se podívat zblízka. Docela to jako... To bylo přijel přes ten pant a ještě kloubem to docela právě bolelo. Teď to bylo tímhle, kámo. No teď jo, kloubem. Tímhle si nedal jako přes máš tam tisklý křížek. Takže Eminem, vole. Kámo. Takže jo lidi, tohle je od nás všechno. Díky vám, že jste se koukali na tohleto video. Můžete ho komentovat samozřejmě jako vždycky. Like, dislike, je to na vás. Když tak, kdyby se vám prostě video líbilo, hoďte tam ten like a napište, když tak, co byste chtěli za další videa, když tak tady do komentu. Když tak v popisku tady je tady fucking YouTube tohle toho borce. Nebo vám ho ještě napíšu sem někam nad něj, nad jeho hlavu. Hey! A od nás je to v tuhle chvíli všechno, takže díky a čus u dalšího videa. Čus.